Dobrý večer, přátelé. Dobrý večer všem. Je vždycky hrozně rozesměje, když se tady v chatu objeví někdo, kdo si tady šiluje nějaký svůj coin, jako například Kaspa Club. Zdraví jmenu Kaspa Clubu. Co to je Kaspa Club? Udělám ti trošku pr -ko. Tak přátelé, dobrý večer. Zdravím vás, Zdravím vás všechny opět po týdnu. A dneska dneska, dneska došlo na to dampováníčko. Ještě 14 z dní zpátky, když jsem říkal, můžeme jít dolů, tak se všichni smáli. Teď jsme dole. Altíky popadaly o 40, 50 procent. Už to taková prdel není, co? Už to taková sranda není. Kožík, aha, takže Mikilaj. <glíž> Tak, přátelé, podívám se, koho tu máme. Zkusím vás pozdravit rychle, než pozdravíte všichni. Je tu autosamolepky, Olinka, Kožík, Element, Mivuš, EB, Vůd a Archery, Wood dobrý, Pepino, Maxim, Vegem, Koal, Zekren, Zlenka, Dušan, Radek, Mazista, Lazy John, Petr, Miloš, Stanislav, Metatron, Lukáš, MP, Dušky, Slamič, Kreny, Radek, Michal, Mateo, Miloslav, Adrian, Axiert a už to tady skáče Zdravím vás všechny, přátelé. Zdravím vás všechny. Tak, čem si budeme dneska povídat? Budeme už nakupovat? Nebo ještě ne? To je otázka, přátelé. To je otázka, na kterou se dneska návykové ty tvoje streamy je to v pořádku, to tak má být. Přátelé, dneska si popovídáme, dneska si podíváme na grafy, podíváme se o tom, jestli už jsme narazili na bottom, nebo jestli jsme, jestli jsme na počátku bear marketu, nebo jestli je to všechno jenom drsný shakeout. Uvidíme. Každopádně, než začneme, přátelé, tak v první řadě tento live stream je sponzorován burzou Bybit. Bybit nejlepší burza pro tradery. Mají mě rádi, já mám rád je, traduju u nich, ten tenhle livestream. V případě, že byste ještě na Bybitu netradovali a hledali byste novou burzu, budu velmi rád, když použijete referral link, který mám v popisku pod tímto videem, když ho nepoužijete, nic se neděje. Obecně stejně je to dobrá burza, takže jestli chcete tam jít napřímo, doporučuji i tak. Tak. Tady koukám ještě do toho chatu. Se mnou je tu i Míša. Říká Petr Zimovčák. Zdravíme Míšu. Zekrenc už má FOMO, už nám to utíká. <těl> se. Lukáš, ten se toho nebojí. Chtěl jsem se zeptat na onkohledě ohledně Falcon na kardáno, prosím. <těl se> Marek, když to ani nebudu číst. <těl se> tak, přátelé. Pojďme na to. Samozřejmě, jako vždycky, s... Skemy jsou všude okolo. Čím výš je cena, tím větší budou skemy. Nikdy neposílejte peníze nikomu. Nikomu. Nikomu, koho znáte z online. -u. Já si myslím, že byste jim neměli dávat ani nikomu, koho znáte z offline. <laughs> Jestli si máte ty peníze prosrat, tak si je proserte sami. <laughs> Takže když vám někdo začne psát mým jménem, 100% to nejsem já, nikdy nikomu takovému nevěřte. Já vím, že jsem s tím otravný, ale je to potřeba říkat na každém jednom live protože prostě bohužel opravdu se objevují tací, kteří jsou tak hloupí, že odešlou penízky. Takhle, jako vždycky. Dál. Edukace na Patreonu zdarma. Přátelé, máte tam 35 videí, což už víte. Stačí tam přijít, kliknout na trading, na join Patreon for free. Tady, join for free, ne join Patreon for free. A dostane, dostane, dostane dneska nějak nejde mluvit. Měl přijde, že jsem se přeřekl asi 63krát dostanete se k 35 free videům. Minulý týden vám bylo nazdíleno i video z nové série. První video. Zatím jsou na něj velmi dobré ohlasy. To znamená, začnu sdílet každý týden jedno nové video. To znamená, budete tam mít nějaké novinky. Tohle jsou samozřejmě už videa, které patroni viděli už dávno, dávno, ale pro patrony mám taktéž nová videa. Takže příští týden začínáme, patroni. Tak, na co se můžeme dnes těšit? Přátelé, nejdřív si dáme páteční rekapitulaci, potom pondělní rekapitulaci, potom se podíváme na dolar index, poté se podíváme na total market caps, bude nás následovat Bitcoin na high time frame, sola na high time frame a prostor pro vaše otázky. Jak jste si mohli všimnout, není tady žádný speciální téma, protože mě prostě na dnešek nic nenapadlo. Jste začali dávat jako spoustu typů na Twitteru, Děkuji za ně. Mimochodem v případě, že uh, jste si nevšimli toho tweetu, kde se ptám na tyhle edukativní témata, který byste chtěli vidět, běžte prosím na Twitter, napište mi to tam, ať se mám s čeho inspirovat, ať vím, co vás zajímá, ať vím, co byste chtěli slyšet, ať se můžu lépe připravit na příště, ale všechny ty typy, které jste tam dávali, byly takový jako hodně, že bych to nechtěl zanedbat tu přípravu a vzhledem k tomu, že jsem se na to zeptal asi ve čtyři odpoledne, tak uh, na přípravu nezbývalo moc času. Takže a poprosím, jestli máte nějaký nápad, jaký téma připravit, běžte na Twitter, napište mi to do komentáře. Rád, si, rád se k tomu tweetu budu vracet a budu z toho čerpat nějaké nějaký informace. Já vím, že to teďka vypadá relativně stroze, ale věřte mi, že obsah dnešního livestreamu bude zajímavý. Takže ještě. Další věc, přátelé, stále je v provozu soutěž o Tier Trader Pro na měsíc zdarma. To znamená, to je ten tyr, ve který máte dvě hodiny mého času v průběhu toho daného měsíce, to znamená dvě hodiny nějakého Zoom callu, Google callu, Teams callu, něčeho takového. Co musíte udělat je zaregistrovat se na burze Bing X, projít KYC, depozitnout alespoň 100 USDT, nafollowovat mě, Pište mi na spíš na tom Instagramu, asi mě jinde to zlobí. To znamená, ideálně na tom Instagramu, když mi pošlete BingX ID a, na, a v prvním streamu, v prvním streamu příštího, příštího měsíce, to znamená v příštím streamu měsíce května, se na to podíváme, vylosujeme přes naše ideální kolo štěstí. Tak, k tomu BingX připravil ještě jednu věc od 17. dubna, což je dnes, se nepletu, k, této, k, těm registracím přidávají, přidávají k prvním 100 zaregistrovaným až 50 dolarů v rámci trial fundů. První dostanete za sign up, druhý dostanete za KYC, třetí dostanete v případě, že otradujete volume 50 tisíc dolarů. To znamená, to je takový jako bonus k té soutěži ode mě, A se rozhodli, že k tomu udělají ještě, ještě toto. To znamená, prvních sign-upů od této chvíle dostane, dostane tyto, tyto, bonusy v případě, že tedy projde těmi třemi kroky. Tak. A to je vše, přátelé. Jdeme na grafy. Tak. Já si vás tady zase pošušlám tady. Tak vás před sebou. Tak, čet si dám tady vedle sebe, abych vás viděl. A přátelé, to znamená první rekapitulace z minulého týdne. Jak víte, minulý týden jsem měl otevřené tři longové pozice na, tak, na, tom, na tom, 30 tisícovém účtu, který jsem otevíral. Který jsem otevíral. Jsem tu 15 sledující na Instagramu. To je hezký, Lukáš. Gratuluju. Asi si za to nic nekoupíš, ale je to určitě super pocit. Tady jenom čtu nějaké otázky. Mírka je to osobná otázka. Ak sa čas spýtám, aké máš auto? A když tak by si mohl, a když? by si mohl odpovědět. Díky. Díky. BMW X6. Tak, přátelé. Tak, přátelé, pojďme na to. Jenom jsem prolítnul rychle čet. To znamená, pojďme na to. Minulý týden jsme opouštili ten, ten můj live trading account ve stylu toho, že mám otevřené longové pozice na Ethereum, na Bitcoinu a na Dogecoinu. Longoval jsem tato místa. Ano, ve chvíli reclaimu, bla, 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 jsme si povídali, že v případě reclaimu range nahoru, je to samozřejmě super bullish a pokračujeme nahoru a všechno je to krásný. Já jsem tady měl potom ještě takovou definovanou takovou malou range, jenom ji tam přidám, aby to dávalo smysl. Následně a následně, následně. To znamená, tady v těch místech já jsem otevíral, stejně jsem otevíral na Bitcoinu, na Ethereu a vlastně na Doji jsem měl už z předchozího, ale taktéž byl prostě v těchto úrovních. To znamená, ta teze má byla taková, že v případě, že budeme schopni reclaimovat, budeme očekávat potenciální breakout, v případě, že přijde, je všechno optimální, v případě, že ne, toto je pro nás, jak jsem to nazval, takzvané rock bottom, to znamená, pod tento level nechci vidět, že bychom zavírali. Ano. Já tady k tomu možná pustím teďka krátký úryveček. A nahoru. A nebo samozřejmě tohle a dolů. Což s tím teda. Za... A nahoru. Chopity. Nemám na ní odpověď. Tohle to je prostě za mě. Chopity chop, chopity chop. My potřebujeme vidět tohle. A nahoru a nebo tohle. A nahoru a nebo samozřejmě tohle a dolů. Což s tím teda zatím nepočítám, pro mě tohle to rock bottom, který očekávám, že udržíme. Tak já to nebudu dál protahovat, tohle to bylo tedy z pátečního livestreamu. Z pátečního livestreamu to znamená, tady jsem tedy říkal, tady jsem tedy říkal to, že a, očekávání číslo jedna je toto, jo, Očekávání číslo jedna. Toto potenciální očekávání číslo dvě je sebrání likvidity pod těmito lows, reclaim a push nahoru. A že toto je rock bottom, který v tuto chvíli před sebou vidím. To znamená, nechci vidět, že začneme uzavírat pod tímto levelem. Potom v průběhu live streamu, já jsem vás teď už s tím jako nechtěl úplně nějak zásadně unavovat, abych tady pouštěl, uh, pouštěl to historický video, se mě ptal někde, jeden z Patreonů. Uh, proč tenhle ten level a proč si myslím, že následně bychom měli, že bychom následně měli jít dolů, tedy pro ty další levely. A já jsem to potom, mám to připravený nebo ne? Teď si se jistý, jestli tam připravený nebo nemám. To bude asi v tomhle videu. To bude asi v tomhle videu. To znamená, že logika, já to nejdřív vysvětlím jakoby vlastními slovy tady, než abych vám pouštěl video, to znamená, že v tuhle chvíli já jsem říkal, že po tenhle level nechceme jít. To znamená, chceme vidět nejhůř dip k tomuto místu, reclaim, to znamená vytvoření nějaké ABC korekce, reclaim a pušování směrem nahoru. Jakmile začneme ztrácet tento level, to byla tedy 50% range tohoto pohybu, to, uh, toto byla um, last teď už tedy dva týdny zpátky týdenní svíčka, ano. To znamená, jakmile začneme ztrácet tento level, ten, tuto midrange, v tu chvíli je mé očekávání, že půjdeme pro likviditu pod toto To znamená, nechci vidět, že začneme uzavírat pod tímto levelem. A ve chvíli, kdy začneme klouzovat pod, kdy vybereme likviditu pod tímto levelem, znamená to, že vytvoříme první a první lower low v rámci tohoto trendu, což znamená, že, nám, že začneme po sebrání likvidity nad tímto high otáčet trend a v tu chvíli očekávám tedy, že, sebe, že po sebrání likvidity této, bude znamenat sebrání likvidity této a sebrání likvidity této. To znamená, že v tu chvíli už samozřejmě nechci být v derivát longové pozici a chci buď tedy spekulovat na downside v případě, že dostanu vhodné entry, tak v případě, že budou počítače, což se mi úplně o víkendu nepo, nepovedlo, ve chvíli, kdy začaly problémy, uh, problémy Izraele, tak samozřejmě... Přátelé, tohle je jako velmi zajímavá problematika. My... Vždycky je taková otázka. Budou reagovat trhy na potenciální nějaký, mm, nějaký, nějakou makrosituaci, na nějakou geopolitickou situaci a tak dál? A velmi často odpovědí je samozřejmě ano. Problémem však zůstává, když k takové k takový, k takový události, jako došlo nyní o víkendu, dojde právě o víkendu. Věděli byste, proč je to problém pro nás? Je to problém pro nás z toho důvodu, že tradiční trhy jsou zavřené. To znamená, že krypto je jediný bet, který se dá spekulovat ve chvíli, kdy jsou normální trhy vypnutý. To znamená, normální trhy se ani nemuseli všimnout toho, že se něco stalo v průběhu víkendu, ale samozřejmě krypto je to, který reaguje a reaguje samozřejmě přehnaně, ať už z důvodu traderů, ať už z důvodu algobotů v návaznosti na novinky a tak dále. To znamená, že proto dostane krypto na držku, protože je prostě jediný, jediná otevřená sásková kancelář, která je otevřená 24 hodin denně a když lidi chtějí betovat, tak, uh, tak prodávat se dá jenom BTC, přesně jak píše Matěj tady, tak právě spekulují pomocí krypta. To znamená, že krypto v tu chvíli byl samozřejmě jediný instrument uh, dostupný dostupnej ve, ve vysokým potenciálním voliumu na to, abyste ho mohli shortovat, případně abyste ho mohli poslat kam chcete. Samozřejmě tak to je uh, snížený voliumy, v průběhu víkendu zajistějí potom rychlejší výplachy a tak dál. To znamená, že my tedy, já přiznám se, že přátelé, já jsem byl offline od pátečního odpoledne až do nedělního večera, to znamená celý tohle, to jsem já v úvozovkách propásl, pohytovali se mi jenom stoplosy, to znamená, to znamená, že na tady to já ani nebyl schopen reagovat, nicméně pojďme se podívat na to, jak jsme se na celou situaci, tedy následnou, koukali, koukali v pondělí ráno pondělí ráno. Tak, pojďme se podívat tady na další. Já bych chtěl vidět výknes v následujících hodinách, dnech. Ještě jeden rán na tu. likviditu, ať už tedy jakože pomalý krvácení nebo prostě rychlej spike dolů. Potom to začne být zajímavý. Může to být konec? Tak, potom to začne být zajímavý, přátelé, což znamená, že právě v tento okamžik to začíná být zajímavý. To znamená, tohle je ten bod, který jsme si tedy ukazovali, my jsme byli na tom livestreamu, jsme byli v tomto, v tomto žlutém kroužku, já jsem to jenom zaznačil, abychom se v tom následně vyznali, to znamená, toto je ten tedy ten bod, a, tento bod, kde jsme se tedy otáčeli, to znamená, pušovali jsme tedy dolů, sebrali jsme tu velmi zásadní likviditu, ta likvidita pro nás byla stěžení, proč? Byla pro nás stěžení proto, přátelé musím si sunnout vedro tady z toho, a, proč pro nás byl zásadní ten další půjč dolů? Proč jsme očekávali ten půjšt dolů? Proč jsme chtěli vidět ten další půjč dolů? Chtěli jsme ho vidět proto, že jsme v rámci Coinbaseu nechali likviditu pod těmito dvěmi ekvivalentními lows. To znamená, toto lou, tenhle ten dump, nám nevydampoval, nám nevydampoval až pro likviditu pod tuto červenou čáru. To znamená, to byl zásadní bod, který jsem chtěl vidět, že k němu dojdeme. To znamená, že ačkoliv na Bybitu jsme, vzhledem k tomu, že tady to samozřejmě bylo přepákované a tak dále, a, a tak dále, to znamená, chtěli jsme dojít pro tu likviditu, a pro tu likviditu pod totolou, což se na Bybitu stalo, nicméně na Coinbase se tak nestalo. Proto byla snížená pravděpodobnost toho, že opravdu půjdeme rovnou nahoru a proto jsem očekával i z tohoto místa, to znamená z toho předchozího retestu této range low, jsem očekával tedy ten pohyb dolů, který jsme měli tedy znázorněný zde. Tak, v tuto chvíli se tedy, co se dnes stalo? Mimochodem, přátelé pro tu, absolutní absolutní uh, transparentnost, longoval jsem dokonce i s velmi malou sizí, jsem longoval, uh, reclaim této Monday low, uh, nicméně tenhle, ten setup byl stopnutý, to znamená, tady jsem, tady jsem zaznamenal ztrátu na tomto setupu, veškeré veškerý ty longové pozice z toho účtu z toho účtu, z toho veřejného účtu byly zavřený na, na jakože pitu lehkým nebo break even, takže tam jsem stále na těch asi 36 500 dolarech. Nicméně, nicméně situace je tedy taková, že jsme aktuálně vybrali tu zásadní likviditu, kterou jsme vybranou chtěli vidět. Ano. A teď se samozřejmě nabízí otázka, co dál? Je tohleto dno, může být tohleto dno? Já se přiznám, že, nej, že, v tuhle chvíli nejsem nějakým způsobem horlivý do těch nákupů. Ano, a za chviličku si, za chviličku si vysvětlíme, proč. Samozřejmě je tady další veliký riziko toho, že máme tady, máme tady ještě toto low. A zatím jsme nebyli schopni reklamovat Monday low. Ano, to znamená, ano, na spekulaci v tuto chvíli OK, ale pro na spekulaci pouze v případě tedy chytání toho dipu zde. Aktuálně v rámci, v rámci tohohle dumpu zatím nemáme narušení market structure, nemáme reclaim Monday low, nevidíme prakticky nic, kromě toho, že jsme tady vydampovali a nyní retestujeme tento level. Co to je za level? Pojďme se podívat, co to je za level. Je to level range high. Ano, to znamená, že v tuto chvíli retestujeme tento level range high. To znamená, teď není za mě ještě, samozřejmě v případě, že jste longovali zde, výborně, ano, máte teďka prostor, můžete katovat v profitu, ale jinak, jakoby, ještě v ten moment jsme opatrní. Jsme opatrní. Ještě zatím nevidíme žádný reclaim zásadního levelu, nevidíme žádný vybrání nějakého zásadního swing high, ani nezásadního swing high, to znamená, jediné, co teďka vidíme, je, že jsme právě ve fair value gapu, což znamená, že jsme se dostali do fair value gapu a nevidím důvod, proč bychom ještě neudělali toto. Ano, takže dáváme pozor. Stále jsme obezřetní, všichni jsou samozřejmě happy. Podíváme se ještě, co se děje tady. Spot už není úplně happy, na Ethereum spot je trošku víc happy. Tak, pojďme se ale vrátit to kousek dál, přátelé. Prošli jsme si tedy to, že jsme naprosto geniální a že jsme odhadli ty pohyby, jak. jak jak jsme je odhadnout chtěli. Nicméně i, i, i v rámci toho, jak jsme geniálně, jak jsme krásně odhadli ty pohyby, tak se nám podařilo, tak uh, jsem otevřel trade, který aktuálně byl stopnutý ve ztrátě. To znamená, přátelé, to, že to dokážete načartovat, neznamená, že to kvalitně otradujete. tohle je jako message, kterou bych chtěl tady, jakože, abyste, aby jsme všichni rozuměli, že všichni ti mudrcové, kteří vám kreslí na Twitteru různý grafy a furt říkaj, jak se trefují a tak dále, Super, jo, jedna věc je nakreslit ten graf, druhá věc je otradovat ho. Jo, já jsem nakreslil oba dva tyto scénáře, že se budeme otáčet tady, že velmi pravděpodobně dojdeme sem a potom to bude zajímavý. Aktuálně jsme udělali obojí, nicméně já v mezičase longoval jednu pozici. To, že jsem neposunul stopku na break even, případně, že jsem, že jsem nekatoval tu pozici v lehký ztrátě, je už jiná věc, protože prostě ta pozice byla maličká, jakože nechal jsem ji prostě běžet. Ale pointa je, že jsem velmi dobře odhadnul, jakým způsobem, odkud kam půjdeme, v návaznosti na to, co jste viděli vlastně na těchto videích, ale neodtradoval jsem to. Neviděl jsem na tom, že jsem věděl, kam ty pohyby půjdou, neviděl jsem na tom ani korunu, naopak jsem na tom ztratil nějaký peníze. Ano, přátelé, i to je trading. I to je trading. Ano. Takže jenom jako chci, abyste věděli to, že to, že prostě někdo načmáře něco na graf, neznamená, že to taky traduje, jo. Takže, jenom jako, tohle je podle mě jako velmi zásadní informace. Pro vás, kteří konzumujete hlavně krypto, tedy, tedy proto, ten je samozřejmě plnej těch, plnej těch, plnej těch rozumů lidí, kteří velmi možná ani netradujou. Tak, přátelé, Pojďme se podívat ale na jednu věc. Ta věc, já jsem ji tady nakreslil, už v pondělí jsem to dával na Twitter. A chtěl jsem ukázat tenhle graf. už je teda trošičku, teď už je trošičku nepříjemný ten grafík, ale pointou zůstává to, že jak víte, tak já jsem před 14 dny asi shortoval jakoby absolutní top a poté se ten můj short hedge zastavil na break even, respektive něco málo jsem z toho shortu vybral, tak ale to je by v tuhle tu chvíli jedno, ale pointou je, že před 14 dny se všichni smáli, že Jirka chce shortovat, že Jirka otevírá hedge shortovou pozici, a že jsem blázen před halvingem a že jsem blázen tohle tady to. Samý prostě sentiment na absolutním maximum. Najednou Přijde tedy nějaký geopolitický problém, samozřejmě všechno, jako samozřejmě velmi nepříjemná světová situace, potenciální eskalace, třetí světová válka, všichni víme prostě, co tam teďka probíhá a díky tomu se samozřejmě Bitcoin vysypal. Ano, jak říkám, jeden z důvodů, kterých já v tomhle směru vnímám a o kterým mluvím, je to, že prostě bohužel se tak stalo o víkendu, s čím jsem přiznám se, jako by vůbec nepočítal, protože já jsem ani neměl počítač, uh, uh, takže takže já jsem na to ani nemohl reagovat. A situace je tedy taková, že přišel tedy geopolitický problém, Bitcoin se vysypal. Já vím, že vysypal slovo je velmi, velmi, zavádějící, protože se vysypal o 15 až 17%, řekněme, ale sentiment na Twitteru se změnil diametrálně. Sentiment na Twitteru se změnilo 560 tisíc protože najednou všichni z té totální buliš nálady, která byla tady, jsou najednou super extrémně bearish. Super extrémně když to vidíme, jako můžeme to vidět hlavně tedy na fundingu, který v tuto chvíli, když se podíváme například na Ethereum, tak je negativní. Ano, já chápu, že jakoby Ethereum není úplně <laughs> správný vzorek, když na hadry takovou dobu, ale i, i, i Bitcoin samotný byl v jednu chvíli a byl v jednu chvíli funding negativní, což tedy znamená, že vidíme prémium na spotových trzích oproti derivátových, derivátovým trz, derivátových trzích, oproti derivátovým tr, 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 trhům. <laughs> Dneska to nejde přátelé. Ježíš to je zoufalý. Takže prostě prémium spotu oproti derivátům, asi to zjednoduším, abych se do toho nezamotával. A samozřejmě tak taktéž z toho se dá odvodit vyšší spekulace lidí na pokles než na růst. Proto ti, kteří shortují, platí těm, kteří longují. Ano, to znamená, že situace se otočila na Bitcoinu lehce, jenom na chvíli, na Ethereu velmi, řekl bych, ne, nechci říct velmi významně, jakože měli jsme tady jeden spike do, do negativního fundingu a v tuhle chvíli máme taktéž negativní funding. To znamená, že více lidí, že já obe, obecně se dá říct, že více lidí spekuluje na pokles. A přátelé, když se podíváme na graf Bitcoinu, tak jediný, co se stalo je, že ano, je to už třetí retest, ano, není to ideální situace, ale to stále retest range high. Jediné, co se stalo, je, že jsme sebrali likviditu nad bývalým all time high. A nyní děláme co? Bude to obrovsky překvapující. Já vám to vyzumu trošičku, aby to bylo vidět i na weekly chartu. Nyní děláme, přátelé, ABC korekci. Čekej, ono není vidět tady. Visibility days. OK nyní, přátelé, děláme ABC korekci na třeba červeně, na weekly Společně s retestem předchozí Orange high, což je tento level, a možná taky na takhle to, je, to je jednička, tak ji dáme třeba takhle, ať ji vidíte jiná. Společně s retestem tohoto levelu. Co se tedy doteď stalo? Souhlasím s vámi, že to vypadá heavy. Souhlasím. Nechceme nikdy, jakože ideální, co chceme vidět, je prostě A, B, C a rychlej odraz nahoru. Jo? To je samozřejmě to, co chceme vidět. Nicméně tady to zatím, v tento okamžik, ještě není žádná zásadní tragédie. Aktuálně jsme sebrali tu likviditu, teďka tady zrovna to není úplně vidět, musíme se podívat zase zpátky na Coinbase graph. To znamená, na Coinbase grafu, když nakreslím to stejný, tak vidíme, že jsme právě teď narazili do ABC korekce. Právě dnes. Ano. To znamená, nyní už jsme splnili podmínku vybrání likvidity tady a tady, zásah tady a v tuhle chvíli tedy pouze čekáme, zdali se objeví dostatečná síla, abychom byli schopni reklimovat tento level případě, že se nám povede na tento level, mé očekávání je, že půjdeme pro nějaký highs, pro likviditu nad. Ano, to znamená, v tuto chvíli jsme stále v módu vyčkávání a pak ukážu na nízkém timeframeu, co ještě případně může přijít. Nicméně, ještě jednou se vrátím k té tezi o tom, že najednou všichni total panika, co se to děje, konec světa a tak dál a přitom pouze retestujeme range high. Takže teďka, proč jsou najednou všichni tak strašně bearish, tak strašně negativní, tak strašně je konec. Je konec bull marketu. Jirka měl pravdu. Je to přátelé samozřejmě proto, že Altíky mezi tím udělali DIPy, který jsou minus 44%. PP minus. 65%. Co bylo přepumpovaný? Viv? Minus 62%. Pojďme dál. Link minus 48%. Arbitrum minus 64%. OP minus 63%. Já myslím, že asi rozumíte tomu, kam tím mířím, přátelé. Je, je to o tom samozřejmě, že Bitcoin předvedl brutální ran na nej ETF-kama, který vypadal tak, že jsme prakticky 182 dní nepřetržitě pumpovali. 182 dní, za kterých Bitcoin udělal 190 To znamená, my jsme prakticky dělali procento denně posledních 192 dní. A lidi jsou v depresi, přátelé. Lidi se rozsypávají, je konec. Prodělal jsem kalhoty, zničil jsem account. A to vše se zvládlo stát v téhle jedné svíčce, přátelé. V téhle svíčce Timeline kompletně mrtvá. Všichni total bearish. Mluvím o víkendu teďka. Všichni total bereš, konec světa, končí bull market, všechno je v prdeli, jdu se, jakože nebudu mluvit tyhle z ty věci, to nechci určitě říkat, ale každopádně všichni ve strašné depresi. Přišel jsem o spoustu peněz a tak dále, a tak dále, přátelé. A teď přichází ta otázka, proč? Proč to tak je? Proč je tohle to, co jste viděli na té timeline? A teď mimochodem, Velmi mě mrzí, samozřejmě jako vždycky, přátelé, tohle není jako výsměšný stylu, že patří vám to. Všichni jsme tam byli, je to takhle, to je spíš jako poučenýho charakteru. Já jsem tu stejnou informaci říkal, uh, říkal uh, patronům už pondělí, ale prostě pointou tady je. Samozřejmě mě mrzí, jestli kdokoliv z vás přišel o nějaký zásadní peníze, o který si nemůže dovolit přijít, to je vždycky prostě šíleně nepříjemná situace. Strašně mě to mrzí a prostě, bohužel, to je i to je trading, i to je ta stíná strana, strana tradingu. Ale teď si pojďme říct, proč se tak stalo. Abyste se příště mohli poučít, poučít, uh, uh, poučit. abyste, pardon, já jsem se kouknul tady jenom do četu, abyste se příště mohli poučit a říct si, co bylo špatně. Špatně je to, že vám utekl run bitcoinu. Pořád jste si říkali, že není možný, aby Bitcoin šel na all time high, teď je to úplná blbost. A najednou jste se dostali do brutálního FOMA. Teď jste viděli, koukali jste na Twitter a viděli jste ty bobří accounty, takový ty hasaky a podobný frajery, který prostě dojejí vy v každý jeden pohyb a vydělávají miliardy a každý tam sdílí ty svoje obrovský PNL, že tenhle týden jsem vydělal 800 tisíc dolarů a minulý týden milion 200 tisíc dolarů a za měsícem 3 miliony 600 tisíc dolarů a vy si řeknete, že ty, ty vole easy. je to prostě a only. Je to up only, teď to jde jenom nahoru, prostě smažu červený tlačítko, klikám jenom zelený a vyhraju. Jenže v tu chvíli jste vlastně si tuhle celou záležitost uvědomíte, až když je Bitcoin tady. A najednou je Bitcoin na nejvíc triky situaci, která způsobuje brutální volatilitu na tom trhu. A brutální volatilita na tom trhu samozřejmě se přenáší na co? Na vaše oblíbené alty. Vy vidíte, že alty pumpují jak zběsilí, to znamená, začnete jim nakládat na leverage a najednou Bitcoin kejchne, udělá minus 10%, ale váš oblíbený altík udělá ve stejné chvíli, nevím, podíváme se třeba na doč, na doč, na, na Pepe, udělá za dva dny minus 49%. Třeba. A tady přichází ten zásadní problém. Vy si říkáte, že teď je to a půlny, všichni vydělávají miliardy a teďka vy si řeknete, že opravdu ten coin udělal 827% za 19 dní. A vy si vyberete jediný nejdebilnější moment na celém světě, kde se to rozhodnete longovat. A on ztratí 49% za dva dny. A vzhledem k tomu, že to 49%, jestli jste použili páku vyšší než dva, tak jste zlikvidovali celý svůj účet. A tady vznikají ty životní neštěstí, přátelé. Doufujeme, že jenom ta likvidace a samozřejmě těch lidí bylo zase spoustu v průběhu toho víkendu. A, jak, a znovu říkám, že mě velmi mrzí, jestli jste se dostali do, do takové situace, do podobné situace. To je samozřejmě strašná situace. Proto se vždycky říká tradovat jenom s tím, co můžete ztratit. Takhle nikdy nechcete ty peníze ztratit, ale prostě, aby vás to jako životně neohrozilo. Jo, protože samozřejmě existuje spoustu těch chytráků, kteří si vedou hypotéky, nebo nějaký americký hypotéky, nebo nějaký půjčky a tohle. To samozřejmě, přátelé, to je cesta do záhuby. Nicméně, Problém tedy zůstává v tom, že Vy jste, Vám utekl celý bulra na Bitcoinu a snažili jste se všechno do toho dohnat v Altech a ty Alty udělali během dvou dnů minus 49%. Což znamená, že najednou, když jste pákovali víc než 1x, víc než 1,5x, tak máte zlikvidovaný účet. Jo. A když Jirka dává uh, tyhle ty svoje, tyhle ty svoje moudra, tyhle svoje moudra na YouTube, místě přátelé, tak si připravím prostě střelný prach, mít připravený kryptíčko USDT na burzách a čekat prostě na, na likvidační event, na kaskádu likvidací, když se prostě Bitcoin rozjede dolů, tak jsem přesvědčený, že ty alty udělají se aktuální hodnot třeba minus 40%. Ty grafy, to prostě... Jo, a teďka... Přátelé, já vím, že tohle není cool. Není cool, když to všechno pumpuje, říkat dávejte bacha, vybírejte ten profit, připravte si střelný prach na to, když se to celý vysype, abyste mohli dokupovat ty dipy. Jo? A samozřejmě, je, jako tenhle, tenhle, je to ze čtvrtýho čtvrtý, to znamená, to je 13 dní starý, 14 dní starý stream. A tady vidíte, toto je takový pain počúvat, to je tak kvalitní rozvaha jako investiční <laughs> Michala Mazgala. Jo, jakože, já chápu, že to každýho sere, když říkám takovéhle věci. Já tomu rozumím. Prostě není cool bejt bull ve chvíli, kdy jsou všichni bearish a není cool bejt, bejt bearish ve, ve, chvíli, kdy jsou všichni bull. Prostě to je vždycky proti proudu, tady ta věc. Ale pointou zůstává, že ty alty udělali těch minus 40%, o kterých jsem mluvil. Jo. No. Teď je samozřejmě otázka, jestli to je v finále, jestli to je prostě to, co, to, kam se máme dostat, ale faktem je, že jsme si tady minulý týden, no před minulý týden, už nevím, na jakým live streamu to bylo, nakreslili velmi simple range a ABC korekci. Co se stalo? ABC korekce zasažena. Je to nutně absolutní dno, klidně můžu vidět ještě tohle, ale pointou zůstává, že jestli jste nakupovali, a teď se znovu zdůrazním, přátelé, spot, nikoli páku, aby vás to zrujnovalo, když to udělá ještě tohle, tak v této oblasti je to za mě nejlepší možný entry, který jste mohli mít hned potom, když jste akumulovali tady. Všude tady nahoře byly prostě špatný entries. Kdekoliv tady byly špatný entries. Jediný rozumný entry je tady, při reclaimu, při retestu, pardon, ne, reklamu, retestu týdle engine. A to je první místo, který dává z high time frame perspektivy smysl betovat. To je první místo, na který dává smysl vsadit. V případě, že očekáváte pokračování. A teď, musí se tak stát? Musíme jít nahoru? Rozhodně ne. Ale tady nikde to sázení na to pokračování nedávalo takový, myslím tedy, pozlomení tohohle uptrendu, ano, pozlomení. Tady nikde nedávalo smysl betovat na to, že půjdeme nahoru, jako teď, když je to navíc obohacení o absolutně negativní sentimenty, konec, budeme kreváce teďka půl roku, jde to srát a tak dál. Tohle je první místo, kde dává smysl vsadit na to, že to konečně půjde nahoru. A přitom nám ta palice říká, longuj to tady. Longuj to tady, to jde zase na další lega a to tohle. Ta hlava nám říká, longuj tady. A tady si říká, mm, to půjde To půjde níž, budu čekat, až to bude tady. Hrozně zajímavý, jak ta hlava funguje. Jo? A díky tomu ty trhy tak krásně fungují, že prostě klasický normí, klasický člověk bez jakýhokoliv skillu a zkušenosti v rámci tradingu chce prostě buy high, Celou. To je prostě to, co nám ta hlava přikazuje. To, co nám ta hlava říká. Tak přátelé, aby jsme se nezasekli dlouho tady u toho. Já se posunu o kousek dál a ukážu vám ještě jednu věc, kterou jsem ukazoval dnes ráno uh, patronům. a potom se podíváme na něco, co Patreoni neznají. Jo? Aby to taky nebylo tady všechno opakování, jenom, jenom, uh, jenom toho, co Patreoni znají co Patreoni už viděli. V tuhle chvíli Zase, já jsem tady ukazoval takový geniální čárt ráno a řekl jsem si, že byl tak strašně geniální, že vám ho chci taky ukázat. A je to, je to geniální čárt Solany. Přátelé, a teďka sledujte. Použiju nástroj technické analýzy, který jste ještě neviděli. Je to velký tajemství. Je to velký tajemství, který nikdo neví, že v TradingView vůbec je. Jmenuje se to Range. <laughs> Přátelé, dělám si samozřejmě srandu. Vememe pouze range. Ukotvíme range high. Ale to se mi teda nelíbí, já si to překreslím rovnou. To je stejný. Tak. Ještě jednou. Vezmeme velmi skrytý názor na nástroj trading view. Nikdo neví, jak ho pořádně používat. Je to absolutní magie. Vezmeme range high. A znovu říkám pro ty, kteří mě vidějí poprvé, tak samozřejmě si dám srandu. Ukotvíme range low. A co vidíme, přátelé? Range high ukotveno na all time high. Range low ukotveno na bear market low. To znamená, že jediný, co nám tato range ukazuje, je celý pohyb z all time high po, na tomto grafu all time low a jeho 50% level. Když by toto byl jakýkoliv jiný graf, představte si, že to je 10-minutový graf, hodinový graf, graf něčeho, co neznáte, Tak v tuhle tu chvíli, já jsem dnes už říkal Patreonům, že kdybyste nenakupovali v téhle tý akumulační zóně dole, tak z technické perspektivy je tohle první místo, první místo, který dává technicky smysl nakupovat. Protože co se tady reálně stalo? Tady máme downtrend s jedním zásadním swing high, který jsme narušili. Akumulace, push nahoru. Konsolidace, breakout. To znamená narušení market structure. Po narušení market structure a vybrání zásadní likvidity chceme vidět co? Chceme vidět ideálně ABC korekci. Jo, tady bude. Tohoto ražení, to znamená, tady jsme ji přepálili. A to není teďka úplně pointou. Tak, k tomu přidáme weekly level. A aktuálně vidíme tedy to, že jsme narušili market structure, udělali jsme agresivní výplach. Ano, agresivní výplach, ale. Na tomto time frameu jsme zatím nenarušili market structure směrem dolů. Nešli jsme si pro tohle low. A samozřejmě, přátelé, příští týden můžu mluvit úplně jinak. Zítra se to vysype takhle a najednou já řeknu, aha, tak Solana jde na dalších šest let do konsolidace. Jo, Solana udělá tohle. A může se stát, přátelé. Ale v tuhle tu chvíli vidím jediný vidím, že velmi silný coin, coin, který to tahal společně s Bitcoinem, celý ten narrativ, který za Solanou stál, tak říkal, jdeme. Tak říkal, celý ten narrativ, jakože Bitcoin samozřejmě začínal bullrun a s ním z autů byl první velmi zásadní outperformer Solana. Solana vydipovala 48% od svých letošních highs. Znamená, udělal 50% retrace. Po narušení Market Structure udělala retrace na 50% range a weekly level. Při tomto pohybu nenarušila Swing Low. Nezměnila Market Structure směrem dolů. To znamená, toto celý je v úvozovkách, kdyby to byl malý time frame, tak o tom hovoříme jako pouhý, pouho pouhý potenciální vybírání profitu a retest. Co čekáme po takovýhle price action? Ano, takový to tríznící, ta trýznící price section, která vás chce rozbrečet každý jedno ráno, když se na ten graf podíváte a už si říkáte, to musí dolů a to breakne a půjde to zase zpátky na 10 dolarů a jsem v prdeli. To samozřejmě ta price section chce udělat, aby, vy, aby vás vytříznila na supportu, protože furt bude naznačovat, že jak, ještě níž, ale ještě níž, ale ještě níž, a, hle, a jdeme dolů a to už nemůže vydržet a tak dál. Ale ve finále jsme prostě stále na supportu. A když na to nebudete koukat z pětiminutové perspektivy, z pětiminutový time frameu, tak uvidíte naprosto jednoduchou technickou analýzu stejnou informaci, co já. To znamená, že opět říkám to, že jest, a teďka přátelé, znovu, vysoký time frame, koukáme na weekly time frame. to znamená, neznamená to to, že teďka někdo má běžet a pákovat solanu na stovkovou páku. Neznamená to. Ano, a tak tež, už příští, už v neděli můžeme klouzovat tady a já řeknu, OK, tak to je špatný, protože uděláme velmi pravděpodobně jen tohle a jdeme si proto swinglow a je konec. Jo? Takže hovoříme o tom, co na tom grafu vidíme v tuhle chvíli. V, tom, v tuhle chvíli vidíme na weekly time frameu uzavření zpátky v ABC korekci. Nyní open, půjde zase směrem do supportu. Teďka tady uvidíme nějaký obsírání, ale stále nevid nevidím ztrátu supportu. To znamená, že v tuhle chvíli nedává dává větší smysl jít než jsem. V tenhle moment. Když jsem tady shortoval Solanu, tak zase jsem byl blázen. Všichni se mi smáli. Ale v tuhle chvíli zase jsou všichni posraný nakupovat. A za mě tohle začíná být level. Tohle je level, na kterém je to zajímavý. Pak si to ukážeme ještě z perspektivy nízkého time frameu. Tohle je level, kde je to zase konečně zajímavý nakupovat. A spekulovat na all time high. Pojďme dál, přátelé. Pojďme. Je na 16. Já tam nemám ani žádný téma, ani se z toho ani se nevykecám. Pojďme dál. Další věc, kterou si chceme ukázat, je tento graf. Co vidíte na tomhle grafu? Co na něm vidíte? Vidíte tady nějakou akumulační range, která byla deviací pro tuhle velkou range. Vidíte návrat do range a puškám rovnou čarou až pro tuto likviditu a na retest range high. Konec. Game over. Vidím velký špatný, píše uh, píše Zekrenc. Na Nalevej tam kopium, píše Bříza. Co vidím já? Já aktuálně vidím zásah pervalu gapu. Vidím velký překvapení, přátelé, zásah ABC korekce. Pojďme na daily. To znamená, potenciální downside už za mě může být. A jak vidíte, ta oblast je jako relativně široká, fair value gap široký. To znamená, když se stane tohle, stále budu tvrdit, že teze je správná. Nicméně proto, abych byl sebevědomně, abych sebevědomně mohl longovat tuhle situaci, potřebuju daily klouzi zpátky v téhle tý range. A ubarvím jinak, ať vás to neplete. To znamená, chci vidět, že total market cap začne klouzovat zpátky v této rangi tu chvíli se samozřejmě zvyšuje pravděpodobnost, že toto bylo opravdu dno. A jediný, co jsme viděli, byla prostě korekce po nárazu na rezistenci. Jdeme dál. Total 2. Já jsem to tady nechal, jsem chtěl dělat geny, musím, že to tady jako nakreslím před váma. <laughs> tak nic. Co, co vidíme na Total 2? To znamená bez Bitcoinu. Vidíme narušení market structure a uznávám, že je teda velmi, velmi tětěrní, ale došlo k němu. Sebrali jsme, sebrali jsme likviditu nad tímto high. Udělali jsme korekci. ABC. Ano, souhlasím, že tady to nevypadá úplně zázračně. To znamená, tady máme negativní close, uh, negativní close na uh, pod 50% range. Nicméně stále tam, tomu dávám takový ten, takový ten tu šanci, protože jsme zavřeli nad tímto, nad tímto, uh, nad tímto low. Pojďme zpátky na daily. Což znamená, že jsme byli schopni výkly zavřít zpátky v tomto prostoru. Zavřeli jsme tady. A nyní znovu retest, ABC korekce, vybraná likvidita. Dolů už to nemá. Dolů to nemá důvod jít v případě, že je pokračující bull nemá to důvod jít dolů. Tam už jsme udělali všechno, co jsme udělat chtěli. Korekce je hotová. Naopak, v tuto chvíli, exkludovaný Bitcoin, to znamená total bez Bitcoinu, tady zanechal tyhle highs. Tady nebyla vybrána žádná likvidita. Když to porovnáte tady, tak Bitcoin udělal ten výběr té likvidity. To znamená, tohle je graf, který by za mě mohl jít rychleji nahoru, než, než jinými slovy, že prostě Bitcoin by nemusel teďka takovým způsobem drtit. Jo, protože, že Bitcoin by nemusel jít v tuto chvíli tak strašně rychle nahoru, jak by měli, mohli jít alty. Samozřejmě chci, potřebuji vidět reclaim zde, aby to bylo kompletní. Ale, zase Jirka nahoře říkal, teď radši short, když všichni křičeli long, a teď už říkám, jestli má ten bull market skončit, fajn, ať skončí, Flákne mě přes prsty tím, že odevzdám zpátky několik R za to, že teďka otevřu několik setupů. Ale jestli má pokračovat, bude velmi pravděpodobně pokračovat odtud. Alespoň dle, dle mýho názoru a dle mojí technické analýzy. Ano. A znovu, přátelé, tím neříkám, že se nemůže stát ještě tohle, a ještě tohle, a ještě tohle. Jo? Určitě může. Není to preferovaný, ale můžeme jít dolů. To znamená, rozhodně teď to není jako stovkový longy teď prostě, v tuhle chvíli. No, pojďme se podívat na ToTL 3. Naprosto stejný story. Koukneme se sem. Tady to je tedy samozřejmě nejslabší, protože jsme nebyli schopni ani dojít pro tu likviditu na toto high. Ale jinak jsme tedy na, vylezli nad 50% range a zase udělali jsme korekci, v té korekci sedíme, sebrali jsme likviditu prostě jeden graf jako druhý. Pojďme dál. Bitcoinová dominance. Bitcoinová dominance, přátelé, udělala ten, poslední ten spike, který jsem chtěl vidět. Já jsem chtěl vidět tady ještě trošku víc, ale na rovinu já ani moc nevěřím by stylu vykreslování tělen těch viků, takže není to pro mě zas tak stěžení, že jsme neudělali tady ten prostě půlcentimetrový pohyb nahoru. Tohle byla moje ultimátní zóna pro push bitcoinové dominance. Mám ji tady už jakoby dlouhou, dlouhou dobu. Jak vidíte, tak jsme teda udělali ten squeeze, ano, možná uděláme ještě jeden, těžko říct, ale tohle to já už beru jako potenciální dokončení. A v tuhle chvíli začínáme ztrácet tento level. Samozřejmě je, přátelé, příliš brzo, potřebujeme vidět alespoň výklik lousy zpátky pod touhle červenou čarou. Ale pointou je, že bitcoinová dominance za mě může v tuto chvíli být na svém topu. Kdyby to tak bylo, Velmi nepravděpodobně se stane to, že začne celý krypto dumpovat a Bitcoin půjde nejrychleji ze všeho. To bývá přesně vždycky naopak, že všechno dumpí jako prase a Bitcoin zůstává jakž tak silný a proto Bitcoinová dominance roste. To znamená, ano, tohle to samozřejmě může být počátek formující se ABC korekce. Reclaimujeme a jdeme prostě na 90%, ale. Vzhledem k tomu, že tohle dlouhou dobu je to moje ultimátní target zone, kterou jsme prakticky trefili, byli jsme rejectováni od tohohle trendu, nyní vidíme nějakou potenciální výknes. vidíme všechny total, total market capy v rámci ABC korekcí, zasáhlých důležitých levelů, vidíme všechny coiny, které vyretracovaly 40 až 60%, vidíme USDT dominanci, která aktuálně je ve fina, je ve finále ABC korekce, to znamená vidíme toto. Potřebujeme vidět toto, jak to tady mám nakreslený už, jo? musím úplně překreslovat. V případě, že uvidíme toto, tak samozřejmě se přelejvají penízky zpátky do krypta a to by samozřejmě znamenalo taktéž podpora podporatý té mojí teze. Tak, poslední puclík do skládačky v tuhle chvíli je dolar index. Dolar index nám vypušoval nad, já to tady trošku pročistím. Dolar index nám vypušoval nám vypušoval nad range high, sebral likviditu nad tímto swing high, ale aktuálně začíná být rejectovaný. My potřebujeme vidět návrat zpátky do téhle range a v tu chvíli si dokážu představit konečně trošku povolení a pokračování směrem dolů, což by samozřejmě se hodilo pro veškerý pokračování krypta. Jakmile tady začneme tenhle týden zavírat tady v, těch, v tomhle prostoru, tak je problém a jdeme pro finál ABC korekce nad 108,387. Tak, přátelé, k tomu všemu chci připočítat ještě jednu věc, a teďka jakože bitcoinová dominance lehce padá. Snad. Uh, total 2 má nad sebou více likvidity, proto by mohl jít rychleji. K tomu všemu tady máme Ether proti Bitcoinu. Ether proti Bitcoinu. Ano, je to velmi, velmi srdcervoucí e, price action, ale pointou zůstává, já jsem tady v tomto momentě jsem přelíval Bitcoin do Etherea, což znamená, že jsem teď jakoby na tom, na tom setupu jsem samozřejmě v mínusu. 3,6%. Nicméně, když se podíváme, když se podíváme na tenhle graf, já se tenhle graf úplně nelíbí, protože tam nemám, každopádně logika, range high, range low odtradováno, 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 nyní sebraná likvidita, podruhý zásah likvidity, teď když se vyzumujeme na daily, tak uvidíme ještě k tomu trend, který se s námi táhne od, od září 2022, nyní jsme byli schopni, po 3 drive do 3 do supportu, vypušovat, změnit market structure, udělat ABC korekci, sebrat likviditu a nyní znovu se snažíme o reclaim o reclaim range low. To znamená, že ano, přátelé, stále je velmi brzo, zítra se to třeba vysype a tak dál, ale za mě v návaznosti na bitcoinovou dominanci, Total Market cap 2 a tak dál. Jestli tohle není dočasný bottom a nekončí jakože bull market na nějakou dobu, poté je mé očekávání, že Ether udělá tohle a půjde nahoru. Samozřejmě už zítra, možná uvidíme pozítří, možná uvidíme a tak dál. Toto je mé očekávání, že toto je potenciální dno Etherea proti Bitcoinu. Tak. Jo. Když se na to celý podíváme tedy ještě na nízkým frameu, tak za mě, jak vidíte, tady jsme si říkali na začátku, že není potřeba ještě jako úplně jak zásadně jásat. Za mě stále dává smysl, a ukážu spíš na Coinbase grafu, ať tam máme ty Tady, když uh, takový se napiju, rozmyslím, co chci říct. Když dáme to nízký time frame. V z tu chvíli vidíte tedy Bitcoin price action, která vydampovala, vytvořila signifikantní swing high, až potom to máme tady signifikantní swing high. A v tuhle chvíli samozřejmě vybíráme velmi zásadní likviditu. To je ta likvidita pod těmi dvěmi ekvivalentními louz. To znamená, v tuhle chvíli my nevíme, jestli tohle je dno a jdeme nahoru do vesmíru. anebo jestli to je čistá zase korekcička. Já vám ji tam nakreslím, ji máte i vizuálně. Zdali je to jenom korekce. Takhle je to hezky, jak to tam ladí. To my nevíme. To my zjistíme, až ve chvíli, kdy propálíme korekcí, vezmeme zásadní swing high a zase ho znovu reklimujeme. To znamená, že stále, tohle je místo, na kterým podle mě dělá většina začátečníků extrémní chybu. Jo? Že přesně nelongujou tady, protože se bojejí, protože samozřejmě kdo by longoval tohle, to může spadnout na nul, že jo. To je klasické jako mindset začátečníka. Potom najednou vidí, že ta cena jde nahoru. V tu chvíli si začnou objevovat na Twitteru posty e, post, posty jakože velkých accountů, že longovali dno a tak dál, jo. A v tu chvíli najednou vy si řeknete, no tak ty, o, tak to bylo teda dno, když to všichni longovali, tak to budu longovat tak já longujete tady. Jo. Ale co velmi často price action potom v tu chvíli udělá, samozřejmě, je za A, že vy to longujete tak, že to longujete tady, a stopku máte tady nebo tady, nebo ideálně tady. A přitom i třeba jako zkušení Tradři mají stopku samozřejmě mnohem, mnohem, níž, nebo nemají stopku vůbec a manažují ručně, ale prostě obecně dokážou strávit několik spajků pod tolou. A ve chvíli, kdy vy longujete tady, dáte si stopku tady a proto ta price section velmi často má ráda další push směrem dolů. Na vystupování všech. To znamená, mně mě, co by se nejvíc líbilo je, by bylo, i bylo následující. Kde zde máme stále tohle swing, swing, swing low, který je velmi důležitý. Tady to swing low. To znamená, mě by se stále líbilo něco v tomto kontextu. Ještě jeden push na tyhle všechny, znovu ran nahoru a potom nějaký retrace, nebo případně ještě jeden push dolů a poté teprve sebrání likvidity a pokračování směrem nahoru. Tady v tuhle chvíli abych do té pozice nevstupoval, potřebuji vidět sílu, to znamená v tu chvíli nejprve bych chtěl vidět narušení market structure a potom reclaim, anebo tedy mnohem níž. Samozřejmě v tuhle chvíli už ten level 59 000 je tak strašně diskutovaný všude, že dává smysl, aby jsme ho buď to overshootovali, anebo aby jsme se k němu vůbec nedostali. To znamená, v tuhle chvíli my musíme pouze čekat na aktuální price action. Za mě Zatím není příliš z čeho být nadšený. To znamená, v tuhle chvíli spíš vyčkávat. Samozřejmě, v případě, že máte otevřenou pozici z nižších míst, ideální, v případě, že ne, za mě ještě stále vyčkávání, ale obecný náhled na celou situaci je pro mě. Není pro mě ztracený. Není, stále pro mě není ztracený. Stále očekávám, v tuhle chvíli očekávám pokračování nahoru a jsem. Jenom abyste porozuměli, jo, jsem naprosto otevřeně ochoten přijít o peníze při bydování takovýhleho levlu, který za mě dělí potenciální pokračování bull marketu versus prodlouženou konsolidaci nebo bear market. Tohle je level, který prostě dává smysl, neříkám teď na pětiminutovém time frameu se stopkou pákou, ale dává smysl bydovat, protože když ho ztratíme, tak bude trvat dlouho, dlouho, než reakumulujeme a půjdeme zase nahoru. Ano? To znamená, že jestli mám odevzdat někde peníze zpátky trhu, dává smysl na tomhle levelu, protože, jak, říkaj, jak se říká, long till you wrong. A tohle je ten moment, kde to za mě dává případně smysl. Přátelé, a zbývá nám 28 minut mám pouze 277 lajků ze 750 lidí, kteří tady jsou. Uh, dáte to. To je jediná odměna, kterou od vás chci. Je, jsou líbítka. Když se vám to líbí, tak bych byl rád, kdybyste mi dali líbítko. Protože pak se to líbí YouTube a YouTube ukazuje můj uh, můj content všude a Jirkovo ego roste a proto to Jirka dělá, takže jestli chcete, aby to Jirka dělal dál, tak bych byl rád třeba za 400 líbítek. To je ad jedna. Ad dvě. Uh, dnešní vyprávění bylo velmi, uh, bylo bez otázky, rozumíte mi. Já jsem nejdřív chtěl dát veškerý podklady k tomu, abyste se podívali na to, jak na to nahlížím teďka já. A zajímalo, už koukám, že už se tady píšete, ještě jsem se ani nezeptal. Zajímalo by mě, zdali bylo pochopitelný, na co koukám, co sleduju, proč chci vidět, co chci, a proč si myslím, že tohle je level, který dává smysl bydovat. A jestli ho udržíme nebo ne, je naprosto jiná záležitost. Za mě dává smysl ho bydovat, protože když ho neudržíme, tak za mě prostě jdeme na 50 tisíc. A to ve chvíli, kdy se stane, tak samozřejmě asi bude pravděpodobně prodloužená doba pro reakumulaci a pokračování nahoru, což přijde velmi pravděpodobně v návaznosti na přicházející léto, letní prázdniny, sezonalitu v polovině srpna například. Ano, to znamená, že by nás čekali, čeká dlouhodobější, dlouhodobější konsolidace, dampováníčko a tak dále, a tak dále. Jo, že by se to pak mohlo rozjet až zase v srpnu směrem do amerických voleb. To znamená, jestli vy rozumíte Jestli rozumíte té tezi, s kterou přistupuju, tak prosím dejte jedničku do chatu v případě, že nerozumíte, nebo jakože cháp, spíš, že jsem to špatně vysvětlil, tak, že to jako nechápete, jak to celý myslím, tak prosím bojku, Abych měl nějaký feedback od vás. Kdy přidá YouTube auto like, to je vtipný. Tak, vidím tady jedničky, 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 super asi takhle mi to stačí, přátelé. Děkuji mnohokrát, děkuji mnohokrát. Tenhle feedback je pro mě vždycky hrozně důležitý, abych věděl, jako jestli vás to zajímá, jestli vás to nezajímá. Takhle, jestli vás to baví nebo nebaví, já poznám podle lajku, takže chápu, že vás to asi moc nebaví, tak to asi nebudem dělat dál. A ty jedničky jsou pro mě jakože uh, pro vysvětlení a pro uh, to, jestli to předávám tu informaci nějak v nějaký kvalitní formě, abyste ji pochopili. No. Tak, Děkuji všem za ty jedničky, přátelé. V tuhle chvíli dovolte tedy, abych otevřel, otevřel případnou diskuzi pro, pro o, vaše otázky. To znamená, pojďme se podívat na jakýkoliv, na jakýkoliv kojny, který vás zajímají. Já si tady jenom tak lehce projedu, co se tady děje. Muchrem ještě jsem zapomněl na S&P 500. S&P 500 v tuhle chvíli zasáhlo za mě velmi zajímavý level, což jsou tyhle ty dvě ekvivalentní lows pod kterými jsme vybrali likviditu, to znamená, jestli se máme od někud otáčet, tohle je za mě zajímavý level, ze kterého bychom mohli vidět impuls zpátky pro tato highs, což by nám pomohlo samozřejmě i s Bitcoinem. Ano, takže tato lows jsou pro mě velmi zajímavý a aktuálně jsme je zasáhli, takže uvidíme, co se stane. Ripple se zbláznil, sej. Tak, co tady máme? Jel je 12%. Uu. Tak. No. Hm. <laughs> Jirka a jeho XRP nemoc. Tak, přátelé, jdeme na to. Mrkneme se, co vás dneska trápí. Tak. Mm. Ahoj, uh, Marek píše. Ahoj, prosím, názor na tri FTM, FTM, FTM je podle mě teďka dobrý kůň. Dobrý kůň do tohohle závodu. Mám tady něco nakresleného někde? Tak. Uh, FTM vstup 0,58. No jo, tak ty si pán, ale jestli si tohle to longoval. No, krásný. Stále držím potenciální TP 1,104. Tak, to je tam pryč. Ale já tě jako nechci strašit, jo. jestli je potenciální, jako takhle, 1.04 je super místo na první take profit, určitě perfektní. Jo. Na druhou stranu, jestli se tam dostaneme, já si myslím, že půjdeme výš. Proto ve chvíli, kdy se zachráníme tady a jakože máme očekávání, je, že bychom mohli, protože v návaznosti na všechny ty informace, které jsem řekl předtím, si myslím, že do jisté míry na denním time frame můžeme vytvářet potenciální dno. Tak kdybychom se dostali tady, tak ty tady uvidíš i chip recross a v tu chvíli je to nejvíc bullish signál, který můžeš mít, což znamená, že já bych se nedivil, kdybychom pokračovali v rámci výkly cloudu až sem. Jo? Ale určitě 1.04 je první výborný level, máš krásný entry, všechno super. Mě uh... Mně se jakoby líbí, máš to pěkně rozhraný. Tak, Zekrens. Jirko, můžeš se mi prosím podívat na BOOM USDT? BOOM USD. USD. Hodně se mi líbí graf a zajímalo by mě, kde by si kupoval do spotu dík. Jsou vždycky jednoduché otázky. Ale no, ne. jako, jako, nevypadá zle ten graf, no. Co ti mám říct? Jo, teďka to, ty stojíš před jediným problémem. A ten jediný problém je ten, že už si měl nakupovat, anebo čekat. A na co čekat? Na to, že budeš tady rejectovaný, a spadneš dolů. Klasická A, B, C. To znamená, když se stane tohle a ty budeš stejně schopen reclaimovat, tak to je za mě síla price action a v tu chvíli je to za mě upside. A ten upside všechno tohle vyzobat. A pak samozřejmě potenciálně dál. Takže červený level. Červený level reclaim asi v pohodě. Uh. UPUSDT, USDT, který se oplatí nastoupit do toho longu. Yup, USDT Daily. Ale tady bych jakože kdybych chtěl longovat tohle, tak bych to longoval Monday range. To znamená, rychle Monday range bych longoval a pak bych Samozřejmě se soustředil na to, zdali tohle zase bude klasicky velká ABC, anebo jestli prostě budeme pokračovat. Tady to je úplně simple. Prostě reclaim Monday range a long v případě, že chceš longovat. Subata, ahoj Jirko, mám dotaz na tricem, long ETA BTC. Tak pojď mi, ty, se, ty se, snad ještě nikdy nic neptal. Tak, ETA BTC, entry 004. Na entry a targetuji, targetoval jsem range high. Která se vytvořila na 15 minutém time frame. Myslím, že má cenu targetovat až ABC okolo Myslím, že má. Je jako je otázka, jestli držíš jako nějaký zásadní derivát nebo ne, ale já bych možná tuhle pozici úplně jako nekiloval. Protože já jsem ve stejné pozici, že jo, akorát já jsem prostě v té pozici odsud. No, ale jakože to je pro mě spotová pozice. A prostě moje myšlenka hele, je teď taková, že opravdu, jestli máme někde tendenci vytvářet, hele, jakože samozřejmě, ty trhy se můžou hnedka zítra zase vysypat, přiletí další raketa nebo něco se tam zase posere a uh, všechno se to může zase znova vysypat, ale pointou je, že za mě vzhledem k tomuhle máme za chvilku vyčerpaný narrativ pro Bitcoin. Jo. A já prostě jsem přesvědčený, že jakmile Larry vyčerpá veškerý narrativy pro Bitcoin, tak prostě bude hledat narrativy někde jinde. A nejvíc easy narrativ bude tady asi, pravděpodobně. Jo já si stále jako, já mám jako velkou důvěru dlouhodobě, jakože v Ether, já vím, že to samozřejmě Bitcoin maxíci nemají rádi tuhle informaci, ale Ether je můj jako hlavní kandidát, který jsem držel ze začátku bullrunu, pak jsem mu prodával na 18 stech, pak jsem ho dokupoval na 2000 uh, z těch dolarech a tak dál. A takže jako otázka, rozhodně bych tohle držel do tohohle háje. To za mě dává jako velký smysl v tuhle chvíli. No, entry máš krásný, takže ne, nezbytečně bych jako neutíkal z toho tradu. Petr, prosím, ATA a zamíšu STX, děkujeme. Napiš mi ale, co, co chcete vědět. Jo? Nevidím tady jako žádný požadovek, jenom jako, že se vám kouknu na graf, nebo víš, potřebuji vědět, co chcete vědět. A ahoj, Jirku, vyplatí se teď nakoupit nějaký kardán. <laughs> Kardáno, XRP, věříš to? Hele, Ripple držím, tam se nic nemění, kardánu jsem nevěřil nikdy, takže... se ti podívat na ten graf. Ada, USDT. Ale jako pravdu je, že jakmile reclaimuje tenhle level, tak nebude vypadat zle. No, range low. Jo, proč ne, vystupovala teďka všechny, kteří to gamblili tady. Reclaim červený a jakože technicky OK, jo, furt je to stejný shitcoin, ale technicky OK. Martin, můžu se ptat na Pepe? Ptej se, ale uh, musíš mi říct, co chceš vědět. Jo, tady vy musíte říkat, co chcete vědět, přátelé. Pepe, za mě narazilo na ABC korekci tohle, když uvidíš potenciální longová oportunita. Kdekoliv tady v té zóně spotový nákupy. Uh. Hans, bylo to pochopitelné, ale dál budu dělat to, že nebudu nic dělat. Kdykoliv teď cokoliv otevřu na scalp, tak to obratem jede druhým směrem a už mi z červené nevolno. Ale nemyslím si, že teďka je rozumný skalpovat. Jo? Jakože hrají teďka na vysokém time frameu. To je ideální přístup. Jo? Já taky teďka nehraju, na, neskalpuju a když skalpuju, tak jenom s malým sizem, prostě jenom jakože z nudy. A to už jsem dělal. To, to je srandu, ne? To je vždycky píšete za mě to a za, za moji přítelkyni nebo za manželku to. Hele, já vám rád odpovím, ale říkejte mi nějaký informace k tomu, prosím. Ahoj, asi tři... Lukáš, ahoj, asi tři týdny zpátky jsem se tě ptal na názor ohledně GMT, tak si měl pravdu. Šlo si to pro Lous na 0,22, jsem, tam jsem vstupoval do Longu. Jo, na to jsme koukali taky v pondělí, tady nějak přeč přečmáral. já to dám pryč, takhle to vidíme. Jo, tohle, vidíš, jo, to jakože... Tak tež. Ale za mě, jo, jo, udělalo to, to co jsme chtěli vidět. Myslím, že k tomu, aby to vypadalo opravdu hezky, to má ještě daleko, ale je to první krok. Jo, alespoň klouzy nad tímhle s tím levelem. Jo. Aspoň tohle chceme vidět. Ale jinak tady dole už má hotovo. Takže už by se to vysypat nemuselo. Na druhou stranu, kdyby to udělalo tohle, taky mě to ještě nepřekvapí. Jo. To jakože pořád tam je prostor pro to. No, Jirko, vyplatí se. To už jsem čet. Krypto je fajn. Ahoj, zajímalo by mě snižování úrokových sazeb z FED versus SP historicky očekávaná reakce BTC. To na to nebudeme eh, odpovídat. Omlouvám se. Ahoj, mrkneš na graf do USDT, prosím, díky. A zase, co mám, co mám hledat? Co mám hledat? Jo. Stejný, stejný. Všechny ty grafy teď vypadají velmi podobně, přátelé. Koukejte, jo. Zase. Sebrali jsme likviditu na Vystopovali jsme všechny, kteří spekulovali v této oblasti. Retestujeme detestujeme Range Low. Zajímavé místo na spekulaci na potenciální pokračování. V případě, že se z toho potenciální pokračování nevyvine, vyvine se z toho co? Vyvine se z toho no. Jaký je risk u všech těchto autů, které vypadají takhle? Je takovej, že jsme udělali Push na tohle high, deviace, a teď uděláme tohle, a následně budeme v prodloužené akumulační zóně, která bude stejně dlouhá jako tohle. Leden 2026. Breakout. Co? Co jsme čekali do ledna 2026 na to, aby tyhle alty breakoutovaly? Hm. To není úplně cool představa, co. Ale přátelé, jakože je nutno podotknout, že teď jsme splnili všechno nahoře i všechno dole. Teď potřebujeme vidět rychlý pokračování trendu nahoru, to znamená rychlej reklam tohohle levelu, protože jinak je opravdu podle mě vysoká pravděpodobnost tohohle. A vím, že to je nepříjemný. A vím, že to je nepříjemný, přátelé. Ahoj Jirko, myslíš, že by se kasta mohla dlouhodobě dostat potenciálně až na jedna a půl, a kde vidíš kasta v nejbližší době? Kasta, kasta, <laughs> a jedna a půl, jo, ty, ty mě nešetříš. Graf se mi skoro vůbec nelíbí, abych pravdu řekl. Teď potřebuješ jako, jako fakt rychlej reklam, aby jsme mohli pokračovat v tomhle trendu, protože jinak prostě si myslím, že to spíš udělá tohle. Hla jeden a půl je pro mě absolutní vesmír jo, nevěřím tomu. Jako určitě samozřejmě může se stát cokoli, ale jakože jestli tohle je tvoje spekulace, tak. To si myslím, že máš. Tisíc milionů jiných možností, kde to opravdu může udělat takovouhle raketu, ale tady. Tohle je prostě mrtvá štítkojina. Kolik máme času? 10 minut. Já už jsem něco zajímavého. Cervečko, to je, to je, to odpovím, tenhle ten dotaz. CRVčko za mě, přátelé, to je back, který já sám mám. A je to back, který aktuálně došel znovu pro tohle low. Což by mohlo znamenat potenciální spring v rámci big teorie. Což uvidíme až ve chvíli, když se dostaneme tady na ten reclaim. Jo. Jinými slovy, nechceme začít, nech, co nechceme vidět, je zavírání pod tím žlutým levelem. To nechceme vidět. Jo, aby výkly začala zavírat pod ním chceme co nejdřív vidět zavírání tady. Jestli začneme zavírat tady, tak to je to je price discovery směrem dolů. No. Tohle chce prostě udělat teď tohle. Jinak problém. Proto je tohle jeden z nejlepších levelů, na kterým to potenciálně betovat, protože CRV je za mě stále velmi dobrý projekt. Hmm. Tak, prolítnu další otázky. To, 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 co tady máme. Hodil jsem ti odběr, děkuju. Ne, ne, nevím, prosím, Ahoj, jako vyplatí se mi teď, na to tom jsme odpovídali. Co si myslíš o R&D, ten poslední dny lítá nahoru dolů jako splašený. NNDN, na to se podívám, mě zajímá. Lítá to jako splašený, ale pořád jo. Máš tady Old Time High, bývalý. Máš tady Weekly. Když ti pustím Itchy, tak velký překvapko, Mean reversion Play, No, to znamená, že teďka chceš vidět rychlý zavírání nad ten kancenem. Děláme se ještě na daily. Co to udělalo? Kolik se to vypláchlo? 54%. Hele, jakmile nestrácíme Kijinsen, tak je to za mě OK. Je to za mě prostě pořád velká. A je to za mě prostě první. Rozumíte, oni všechny tyhle ty levely, jakože každý by chtěl vidět to, že to udělá okamžitě tohle, ale oni velmi často prostě vycukávají takový ty pohyby dolů a dolů a dolů a až potom to udělá něco takového, nebo potom to je třeba tímhle způsobem nahodu, Ale tohle jsou místa, které prostě jako jediný dávají prostě smysl longovat. No, tady to nemělo smysl na velmi vysokém time frameu. Tohle je to místo, který chcete. Rybaření, vaření. Je krásný nick. Jirko, je potenciál down na 50 tisíc, triple bottom jedna, jedna range pát, jednou tolik na 50 tisíc od spodku range. A já jsem si o tom myslel, já, já, co si o tom myslíš? Nic víc a díky, že za vše jsi borec. Hele, uh, já si myslím, že 50, takhle, 50 tisíc je pro mě target. V případě, že ztratíme teďka tyhle levely, o kterých jsem mluvil, tak prostě za mě můžeme jít na 50K. No, to tak prostě je. Jo? Já bych se nebál tvrdit, že jestli tohle neudržíme, uděláme pum a pum. Jo? A půjdeme prostě pod 50 Reálně to bude v tu chvíli třeba 48. Takže ano. Umím si to představit, souhlasím. Ale zatím... Zatím. Zatím je to dobrý. Zatím. Tak, přátelé, pět minut, ještě něco vyberu. Jak Pecen, GMX se také naplnilo z předešlého streamu, vidíš, na to jsem se chtěl taky podívat. GMX USDT sebralo tu likviditu pod tou velkou range, jak to reaguje. Hmm. Zatím to jako příliš mnoho není vidět, ale likviditu jsme sebrali, to taky už nemá důvod jít dolů teďka. Jo? To, že to půjde dolů, už je prostě jenom price discovery směrem dolů. Kasta je odske, odskem Karl Dumon, právě proto si myslím, že by musel když tak vyskemovat jenom nějaký upside. hele byly mahony ahoj Jirko coin je vzhledem k vysvětlenému a po zaplnění gepu v ideální nákupní zóně nebo počkáme Dobré, dobrá otázka podíváme se na coin no vidíš to dobrý to se mi moc líbí reclaim a je to a je to hotovo Jo, tady, jak jsme to měli nakreslený, takže to, to, je, to je to, co jsme chtěli vidět. Dobrý, to se mi líbí. To CRV sekretce 1 Jiří, ahoj. BTC Retest Weekly Cloudu, rychlým bykem při předpokladu nového all Time, high je technicky v pořádku, ne? Je, ano. A jako, co si myslíš o Harmony nemyslím si nic? Zdá se. A, pardon. Takže to taky WhatsApp zprávy vypnu. A, myslíš? Já. Jsem tady viděl ještě jedno, co jsem... A Tady jsem zahlídně, něco, co jsem trédoval v minulém Bullrunu a bylo to Flamingo. Kde to bylo? To fakt. Já už to vidím, Miroš. Ahoj, nepodíváš se na FLM Flamingo vstupnou? To ještě fakt existuje. Ježíš, to jsem trédoval. To jsem trédoval memories. A co jsi k tomu chtěl? Vstup mám, no, ty by si viděl potenciální target. Kamarád, to je sračka tohle. A jakože mega sračka. To jestli jako jo, potřebuješ zahodit peníze, taky běž dát na charitu. Tohle je sranec. Kouk, jak je to uspajkovaný. vstup mám 810. Tak vstup máš hezký. kde by si viděl potenciální target. Já bych spíš mluvil o tom, jakože, co potřebuji vidět, aby to vůbec mohlo něco dělat. Jo. A v tuhle chvíli potřebuji vidět alespoň reclaim téhle range low do té doby. Je to prostě jakože downtrend. Jo, teďka jediné, co se stalo, je, že si byl rejectovaný od toho od tohohle levelu. Jo. Potřebuji reclaim. Červený čáry. A v tu chvíli je to jedna velká otázka. No, jakože kdyby se ti povedlo rychleji červenou a reklamovat tohle, tak další targety až tady. Takže v tu chvíli upside veliký. Uh, tak, přátelé. Kolik je? 59 už. 59. Podíváme se ještě rychle, co se tady děje. Tady nic. Asi myslím, že ještě bude, ještě bude směrem dolů chvíli. No. Že ještě nás to nenechá. Nebo nechá? Tak, přátelé, za mě tedy veškeré informace, které jsem tedy dneska říkal, to znamená bitcoinová dominance potenciální top, USDT dominance potenciální, potenciální, top, a total 2, total 3, total, za mě pravděpodobně ve finále ABC korekcí, to znamená korekce v této, v této době možná dokončeny. Ano, to znamená, když se koukám na jakýkoliv alty, jak jsem vám ukazoval Solanu, jak jsem vám ukazoval, jak jsem vám ukazoval, um, který byl ten další zajímavý coin, to je jedno, podívejte se na začátek live streamu. To znamená, uh, ta logika je na všech těch coinech stejná. V tuhle chvíli za mě začíná zase dávat smysl přemýšlet o bydování a o pokračování nahoru. Nicméně, dejte si pozor na přicházející Bitcoin halving velmi pravděpodobně, velmi pravděpodobně přinese vysokou volatilitu, takže se sebou nechcete úplně nechat vymlátit kvůli nějakému zběsilému betování na nějaký alty a podobně. Takže berte to všechno trošičku s rezervou, Bitcoin halving, jestli se nepletu, přijde někdy v pátek v noci, v pátek v noci, to znamená, přeju, jestli slavíte, jestli slavíte, tak přeju happy, happy Bitcoin halving, užijte si to a příští týden se vidíme a znovu ve středu večer. Mějte krásný večer, dobrou noc.